A to jsem já. Jedna. To jsem já. Postup. Já bych to docela věděl, že to vypadá normálně. Tak jo, tak asi mě vypadá takový... tak dáme kámen nůžky. Kdo vyhraje, tak jsou dvě borůvky. Kámen, nůžky, tohle nůžky borůvkou. Právě takovou Kdo se vejde na začátku, já tady skáču, ale nejdu před kameru. Radši si jako půjdu odložit brýle. Tak to můžu brýle, Berný, Žeža je Berný. Tohle podle mě neviděl. Já si myslím, že dlouho. Jde na to. To nefunguje takhle rychle. Jo, to je tohle. Schoďte ho! Já jdu, jo. Kopněte do něj. Snad tam je vidět. Já tam jdu. Tak běžím. Já spadnu. Schoďte ho! Už jde dolů! Není dole. Pozor, Berný! Ahoj! Padni! Pojď! Ještě jak se kontruje! A jsou rozdělený! Pěkně! Jo. Pozor, měl ze spodák zachytka, ale to skála. Lišák dal finální ten zásek. Tak už jsou na mě Berný prostě našel takhle, že? Tak nejsilnější doprostřed. Není nás nějak malá. Máš 5? Jo, je nás A postup je jaký? Tak jo, Milane, pořádně to musíme držet. Yes, já to vydržím. Jsme ready! Jo, jenom pořádně rozkoušet. Už to tam natáčí GoPročkem. To někdo natáčí. Ty máš ze spora GoPro? Tam to vlevo má. Na tyči. Černý jestřáb se stolem. A to bolelo jak svině. Ale tak dobrý, máme ty grá za sebou. Pěkně. Ty gráme za sebou. Kámo, to bylo hustý. Mě připomněl minulý rok přepad. Má jsem se to bude zmiňovat. Moc ne, teďka bych se moc házenej. Kámo, mě skočil. Já skočil na hlavu ten. Počkej, mám jít znovu? Ne, znovu přejde. Vy jste to uviděli? Dobře mi. Nejdete s náma? Hoblo, to si dáme nejblíž. Tak já klidně půjdu první, jestli to, nebo... My jsme klidně jsou ten nejvyšší, ale my jsme tady takový trigger. Protože to bylo pro mě jako vyzkoušet sponsor, takže já jsem ještě nebyl takhle. Já nevím, do čeho jdu vůbec. Já klidně zase můžeme jít poslední, jako já. Teď jsem jako udržel brýle. Jsem udržel teďka to. Spajka jednoho. První nebo ještě s formou? Jak chcete, jako... Kde? To je poslední na to finální, to je nejsilnější střelec. Předposlední vrtě vzadu. Držet! A chyť se, pořádně se chyť! Běž! Posuň se! Pozor. Jo! To moc nevyšlo. Ježišmarja. Když jak se jí neskočil chudák. A teď
Víš, jak to minimálně přepnul minule, tak je to. Já jsem takový dutej zvuk, jak to něco kolem mého hlavy. Máme stejnou strukturu, to fungovalo. Pojď klidně přede mě, Richardu, jestli nechceš to znova prokřupat. Počkej, pišky, a to nejvíc zase výjdu ty? Já vím, ale si říkám, ale Lišák vypadá minule, že dostal bídu. Teď si maximálně oblíknu na kartě. Bacha, běží sumo. Tak co můžu? Můžeš! Ale ten to přeskočí. 300 kg blbý váhy, ty vole. Ano, netopča. Běž, zlevejce! Pořádně, Běž to schoděj! běž, to schoděj. Jo? Jo. Tak pojď. Merný pořádek, ty už si nezaleze nikdy. Jo, za nos takhle. Jo! Spojili se. Já jsem nevíc zaprdal, to bylo. Já se dám rukáv, se nedal na zemi právě vojáčka, no tohle bude dobrý. Kratíha. Zrádným baleš tam skočil. První co chytnul ze spora, bude moje lajka.